Krásný dobrý večer. Jsou tady nějaký introverti? Ne, protože mám krásný úvod pro introverty. Když teď na tom přemýšlím, kdybyste byli opravdu velcí introverti, tak se budete dělat v divadle. Možná nejste tak velcí, jako někteří tady napsali pár svých poznatků na Twitter. Dotaz na introverta. Nechceš vyrazit někam na kávu, introvert? Promiň, nemůžu. Už jsem s někým byla venku minulý měsíc. Kamarádka, chceš se mě zastavit, než půjdeme na tu slavnostní premiéru? Introvertka. Hele, brzdi. Dvě akce v jeden den. Chceš mě zabít? A pak ten někdo říká, že díky tomu, že jsem introvert, mám docela dobrou kondičku. Zásadně totiž chodím po schodech, abych se vyhnul rozhovorům s lidmi ve výtahu. A nebo tady, jako introvert chci do nebe. Jak se tak dívám na lidi kolem sebe, v pekle bude podstatně víc obyvatel. To mi taky přišlo hezký. Ti lidé, kteří si stěžují, že jsem pořád ticha, jsou především ti lidi, kteří mě neposlouchají, když už jednou za čas začnu mluvit. Nebojím se, že zemřu sama, bojím se, že budu muset s někým žít. To je taky smutný. Nápad na dokonalé první rande pro introverta. Polož mi pizzu před dveře a vypadni. A poslední tady někdo psal, pořádám party pro introverty. Nikdo z vás není zván. To je všechno, pojďme na to.